Tak jo, dámy a pánové, nový den, nová review a nová hračka. Jste už unavený z toho, jak píšete na klávesnici. Máte pocit, že to je nepohodlný a že by to mohlo být prostě o něco lepší. Pak právě pro vás je Keychron Q1 Max. Klávesnice, která je v podstatě mechanická, píše se na ní, jako kdybyste strkali prsty do másla, a neuvěřitelně dobře vypadá. Pojďme si teda o tady tomhle něco říct, protože jsme v Česku a stojí absolutní randál. A momentální ceny na Alze se pohybují, řekněme, kolem 4800 korun až kolem 6 až po případě 6500 korun. Což znamená, není to hračka pro každýho. Každopádně, pokud ale trávíte hodně času na počítači, rádi píšete, anebo třeba píšete dizertační práci a chtěli byste si to zpříjemnit tím, že to nebude prostě jenom hnusný, otravný psaní, ale rádi byste se k té klávesnici vrátili a měli jste dobrý pocit z toho, že tam dáváte nějaká písmenka, pak tahle klávesnice je přesně pro vás. Co bychom si tady měli zmínit hnedka na začátek, že tady tohle je skoro 2kilový macek. Váží 1,700 nebo 1700 gramů, řekněme. Což znamená, je to vlastně těžší než současná verze MacBooku Pro od Apple v roce 2026. Je to dělaný ze solidního hliníku, takže když se podíváte na tady tu konstrukci, tak kdybyste měli problém a měli jste nějakýho vraha doma, kterýho byste potřebovali zabít, pokud ho vemete tady touhle klávesnicí po hlavě, frajer je mrtvej, bez diskuzí, normálně už nevstane, je vypnutej, vole, a odvezou ho funebráci. To je prostě bez debat. Pokud bychom tady tuhle klávesnici v té své kategorii vlastně porovnali například s klávesnicí Magic Keyboard od Apple, tak je tady několik podstatných rozdílů. Tady tahle klávesnice je těžká, ale je podsvícená. Apple Keyboard není podsvícená. Je tady i rozdíl ve výdrži baterie. Tady tahle klávesnice vám vydrží plus minus 30 hodin na jedno nabití. Její nabíjení je poměrně pomalé, nabíjí se cca 5 hodin a má v sobě baterku 4000 mAh. Což znamená, pokud to chcete někam na zahradu, abyste psali e-maily z obrazovky, kterou máte někde tamhle na slunečníku, tak to nebude pravděpodobně ta nejlepší volba. Nicméně, co se týče těžkosti a stability tady téhle klávesnice, tím, že je těžká, položíte ji na stůl, zůstane tam, není šance, že byste ji nějak jako omylem zhodili nebo něco takového. Já jsem v minulosti měl několik klávesnic, co mě na nich neuvěřitelně rozčilovalo, je, že jak byly lehký, plastový, tak se prostě snadno posouvaly a to nebylo prostě moc dobrý. Tady tuhle klávesnici, když ji někam položíte na stůl, tak tam pravděpodobně zůstane, pokud vás nenavštíví zloděj a nebudete ho potřebovat praštit po hlavě. Pokud byste praštili zloděje Apple Magic Keyboard, tak ho pravděpodobně nevypnete a budete mrtví, protože prostě je sice dělaná z aluminia, stejně jako tady tato, ale je neuvěřitelně lehká a kompatibilní. Co se týče tady téhle klávesnice, tak co je na ní fajn, je tady ten maličký knob, na který se můžete podívat. Slouží vlastně primárně k nastavování zvuku, hlasitosti. Pokud jej zmáčknete, tak tím vlastně jako dáte mute zvuku, takže ho tím vypnete a po případě znova zapnete. Můžete si tam ale nastavit i další jinou funkci. Což mě přivádí k pointě, že celá tady tato klávesnice je vlastně customizovatelná. Co znamená, že si na jednotlivých tlačítkách můžete nastavit jednotlivé funkce. Sky is the limit. Máte vlastně aplikaci, která se jmenuje Keychron Launcher a v ní se můžete podívat na, jak se vlastně nastavují jednotlivé funkce. No, a to je asi tak nějak jako všechno, co bychom vám tady téhle klávesnici mohli říct. Další, co je důležité vědět, je, že je poměrně vysoká
Což znamená, pokud jste v situaci, že to opravdu chcete mít položený jenom na stole, tak by bylo dobrý zvážit, jestli si k ní nekoupit takovou tu palm rest, nevím, jak se to jmenuje v češtině, prostě opěrku na ručičky, aby vás potom z toho nebolely, protože budete vlastně v tady této pozici. Já tenhle ten problém nemám, protože mám vlastně speciální šuplík na klávesnici, který jsem nepoužíval strašně moc let, já bych řekl, že třeba 15-16 let jsem ho nepoužil, to byl můj poslední moment, kdy jsem měl takzvaný jako desktopový počítač a měl jsem jakoby tenkrát strašně zajímavou podsvícenou klávesnici, která mi přišla strašně drahá, stála asi 1000 korun. No a dostáváme se k tomu, že byla prostě z plastu, byla strašně jako nízká, což znamená, že já jsem jakoby měl ty vlastně ruce jako položený na té opěrce toho šuplíku, tak mě to strašně jako nevyhovovalo, bylo mě z toho zápěstí. A to je jeden z hlavních důvodů, proč jsem si vlastně vybral tady tuhle tu klávesnici, protože jsem chtěl klávesnici, která by byla o něco vyšší. A samozřejmě jsem ji porovnával s Apple Magic Keyboard, protože u Apple se bavíme o skvělé kompatibilitě se všemi produkty. Máte tam i Touch ID, takže, což vlastně vyřešíte tím, že máte Apple Watch, kdy to jako nemusíte používat, ale jako buďme k sobě upřímní, když máte ty Apple Watch, není to úplně to samý, jako když používáte to Touch ID. No a já jsem si vlastně tady tuhle klávesnici potřeboval koupit z jednoho velice zásadního důvodu, a to bylo, že jsem si pořídil Apple Studio Display. Řešil jsem to, že vlastně najednou ten notebook mám jako vysoko na stole a najednou už není tak prostě pohodlný na něm prostě psát, dělat všechny tady tyhle ty věci. A chtěl jsem docílit toho, abych to prostě mohl zavřít a měl jsem prostě dodatečnou klávesnici. No a to je vlastně jediný důvod, proč jsem se rozhodl si jít vybrat nějakou klávesnici. No a porovnával jsem výšku těch klávesnic, porovnával jsem nějakou praktičnost. Na téhle klávesnici se mi líbí, že jak si můžete vlastně všimnout, tak je podsvícená. Tady tohle je vlastně nastavení momentálně na několik jakoby barev, které tam vlastně takzvaně pulzují. Můžete si ale vybrat i z mnoha jiných dalších podsvícení. Můžete si nastavit třeba jednotlivé sekce klávesnice, které vám budou svítit žlutě, červeně, další modře, oranžově a podobně a podobně. Takže s tady tímhle s tím si můžete pohrát. Máte tam další módy, kdy prostě jsou tam různé vlny, máte tam prostě různé problikávání těch LED diod a všeho tady tohohle z toho. Každopádně to podsvícení je důvod, proč tady tahle klávesnice má kratší dobu prostě nějaké jako výdrže, to znamená max jako těch 30 hodin, protože největším rozdílem oproti Apple Magic Keyboard je, že Apple tu klávesnici nemá podsvícenou. Tím, že ji nemá podsvícenou, tak na jedno nabití vydrží třeba 1 až 3 měsíce. Tady tohle Keychron, pokud vypnete podsvícení, tak můžete čekat, že vám vydrží 3 až 4 týdny. Ale dámy a pánové, ruku na srdce. Kdo z nás si kupuje klávesnici v tady tomhle případě k pevnému desktopovému počítači, která bude vlastně jako nepřipojená kabelem? Myslím si, že vlastně nikdo. A tohle je vlastně potřeba zvážit, pokud si tu klávesnici vybíráte. Jaké jsou tedy důvody, proč jsem si vybral tady tuhle klávesnici? Já bych řekl, že jedním z hlavních důvodů je určitě ten jako vysoký profil, který se mi na tom vlastně líbí. Tím, že tam mám vlastně opěrku, takže mě nebude bolet zápěstí a nepotřebuju tam žádnou dodatečnou palm rest nebo něco takového. Líbí se mi funkce nastavování zvuku pomocí knobu tady na straně. Líbí se mi ten retro design, líbí se mi podsvícení a možnost vybírat si nějakým způsobem jiné varianty toho podsvícení. Co doceníte jako dodateční uživatelé, kteří třeba jedou ten gaming, tak je, že vlastně ty jednotlivé klávesy, pokud se vám rozbijou, tak je můžete vyměnit a po případě si koupit i set jiných kláves s rozdílným tlakem stlačitelnosti, což znamená, pokud vám přestane vyhovovat po nějaké době, můžete vlastně celý ten set té klávesnice jednoduše vyměnit a není to nějak jako strašně drahé, rozhodně to nestojí víc než nová klávesnice, což je na tom fajn. A teď další věc. Jsme v Čechách. Jsme malá země s poměrně malým trhem.
Ne každý si může dovolit takovouhle klávesnici, a což znamená, že my v Česku a na Slovensku nemáme vlastně na výběr podle toho, jakou verzi této klávesnice chceme. A tahle klávesnice se prodává například ještě v bílé variantě, která se mi líbí podstatně více, vypadá jako super retro, super cool. Nicméně problém s českým marketem je, že Keychron vždycky vykopne určité množství tady těch klávesnic, ty dodá například Alza.cz, Alza je drží do té doby, než je prodá, a následně už je vlastně neseženete a jediné místo, kde je seženete, jsou vlastně bazary, takže na bazoši.cz se pak můžete podívat, jestli někdo takovouhle klávesnici nabízí v nějaké jako variantě, která se vám líbí. Nicméně například bílá verze v tady téhle té variantě vůbec nebyla v Česku dostupná, a platí to, že si samozřejmě můžete koupit US klávesnici United States, ale tam je to, že máte jakoby jiný enter, který je vlastně podélně. Já ty americké klávesnice nemám rád, nebo anglické klávesnice. To je navzdory tomu, že anglicky mluvím plynule, spoustu kontentu, věcí na daily basis řeším v anglickém jazyce, ale pořád preferuji českou klávesnici, protože na těch amerických se mi prostě blbě hledají všechny ty děti, hře a podobně. A ta klávesnice je ještě navíc jakoby jinak uspořádaná, což znamená, že preferuji vždycky českou verzi dané klávesnice. To samé se pak jakoby týká i notebooků, kde já jsem vlastně nějakou určitou dobu měl, řekněme, americkou klávesnici na MacBooku, a potom hned, jak jsem měl možnost si koupit vlastně jako českou lokalizaci, tak jsem si koupil tu českou lokalizaci, protože mě to neuvěřitelně rozčilovalo. A na závěr jedna velká otázka pro vás. Koupili byste si takovou klávesnici? Dejte mi vědět v komentářích. Nebo si o mě myslíte, že jsem totální magor, že jsem utratil 6 za klávesnici jenom proto, že se na ní dobře píše? Je to pro Čechy nějaký komfort, který potřebují, který chtějí, nebo je to zbytečný luxus, který není absolutně potřeba? Vaše názory by mě zajímaly, dejte mi vědět, a tohle bylo všechno ode mě. Mějte se. Čau.